Zase 12.40, to je Ondřej Rybnikář. Zaber, zaber, pojď, makej. Pojď, Ondro, makej, makej. Jedem, jedem, pojď. Pojď, pojď, pojď. Zaber, zaber. Pojď. Půlka, pojď. 3, 2, 1. Pojď, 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 super. A jedem, pojď, pojď, Ondři, pojď. Půlka, pojď. Pojď. 4, 3, 2, konec. Zaber, zaber, pojď. Pojď, Ondro, super. A jedeš, pojď, pojď. Makej, makej. Makej, makej. Pojď, jdeš pěkně, zaber. Pojď, pojď, jdeš. Pojď, Ondro. Přemístují figurinu o hmotnosti 80 a možná více kilogramů. Zaber, Ondři! Pojď, pojď, jedeš, jedeš! Pojď, pojď, pojď. Super, makej, makej, pojď! A jdeme, pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď, až jak nic, pojď! Umíš to, pojď, zaber, zaber! Dělej, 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 pojď! Dobré, pojď! Zaber, pojď! Jste správný lidi vytrnešli. Pojď, Ondro! Pojď, pojď, pojď! Pojď, opří to tam! Pojď, zaber, zaber, zaber! To je ono, další, pojď! Hrubej! Zaber, zaber, pojď! Nakopni ho, pojď! To je ono! Bacha, bacha! Tak! Dobrý, pojď! Ondro, jedeš, pojď! Pojď, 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 pojď! Hrubej, pojď! Makej, makej, pojďme, pojďme! Zaber! Dělej, pojď, nečekej! Pojď, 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 dlouhý! Pojď, dělej, dělej, pojď! Pojď, Ondro, zaber! Přehoď, pojď! Dělej! Pojď, pojď, pojď! Každá, každá, Ondřej! Každá, pojď! Každá, každá, pojď, pojď, pojď! Dělej, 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 pojď, Kaťa, pojď! Pojď, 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 pojď! Dělej, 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 pojď! Stop! Pojď, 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 dělej, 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 pojď! Pojď, pojď, pojď! Hrubej, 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 pojď, pojď, pojď! Použij zábradlí, Ondřej, dělej, dělej, pojď! Pojď! Jak jedeš, pojď. Drž to. Jak jedeš, pojď, pojď. Super, dobrý. Pojď, pojď, pěkný, pěkný, pěkný. Ty vole, já mu nestíhám bez nechačí. Pojď, pojď.
Pojď, Ondřej! Zaber!